poslední prázdninové dny neměli napilno jen rodiče s přípravou školních potřeb pro své ratolesti, ale v Luhačovicích také silničáři, kteří zde dokončovali hlavní práce na několika měsíční rekonstrukci ulice Hradisko. Během školního roku už zde tak všem bude sloužit nově opravená silnice. Ulici Hradisko se vlastně rekonstruuje 650 metrů dlouhý úsek. Tato silnice vlastně vykazovala nerovnosti a poruchy stability, proto byla zde i vybudovaná asi 60 metrů dlouhá pilotová stěna, která vlastně zabrání dalšímu sesouvání té silnice. A v současné době vlastně do konce prázdnin bude definitivní povrch položen na této komunikaci. To znamená úplná uzavírka, která je v době 4 dnů do 31.8., tak skončí tím, že se položí ta závěrečná živičná vrstva. Akci na Hradisku v Luhačovicích financujeme z vlastních prostředků, to znamená z investic Zlínského kraje, a ta celková investice je asi 10 200 000 korun. My jsme mohli tou pilotovou stěnou vlastně trošku rozšířit tu silnici, posunout její osu, tím vznikl i prostor pro chodník, takže souběžně s tou naší stavbou probíhá investice města, to znamená odvodnění a zejména chodník směrem na sportovní areál Hradostova. Tak my jsme tady na silnici druhé třídy, která je docela frekventovaná. Samozřejmě je to obou straně těmi obrubami ohraničeno, takže ta šířka vlastně nedovoluje nechat tam ten plný provoz při těch pokládkách živičních vrstev, proto se přistoupilo k té úplné uzavírce s výjimkou teda integrovaného záchranného systému a veřejné dopravy, takže autobusy, které by musely jezdit po dlouhé objížďce, buď z Bojkovic na Šumice nebo přes Petrůvku, tak ty jsou puštěny na tuto silnici, ale ostatní doprava individuální je tady omezena. V letním období to ale není jediná akce krajských silničářů související s Luhačovicem. Ten Luhačovicku jsme vlastně zahájili koncem července i opravu silnice od přehrady směrem na Petrůvku. Získali jsme na to speciální peníze z BESIPu, ze státního rozpočtu. Dneska už je ten povrch tam vlastně vyměněn a budou následovat výměny svodidel a bezpečnostních zařízení. Tam je délka asi 700 metrů nových svodidel, které v minulosti byly nabourány, a víme, že se jedná o docela nebezpečný úsek, proto i v těch obloucích, těch zatáčkách nebezpečných bude vlastně zdrsněn takovou speciální hmotou, říkáme tomu rockbinda, je to vlastně ten červený povrch, který zamezuje smykům a je vlastně bezpečnější než klasický asfaltobeton. A poslední stavbou na Luhačovicku je vlastně prodloužení opěrné zdi. Je to v úseku mezi Polichnem a Újezdcem. My jsme prováděli v posledních dvou letech tam velkou rekonstrukci z evropských peněz, nicméně na požadavek Českých dráh nebo SŽDC musíme prodloužit opěrnou zeď. Je to i v souvislosti vlastně s připravenou elektrizací tratě Újezdec Luhačovice.